Tentokrát budu hrát hru Yogi Bear ze SNESu. A jediná jistota, kterou o té hře vím, je, že je to hra s nějakým medvědem, pravděpodobně. Ale ani na to se nedá vsadit. Ale uvidíme, řekl bych, že asi jo. A už to písmo vypadá docela dětsky, takže to bude nějaká kreslená hra s medvědem. To se vsadím. Už je tady a je to dokonce tenhle ten, kterýho nevím jméno. Yogi Bear. To je Méďa Béďa, ne? Nebo jak se jmenoval? Odmáš sem start? No, a jde to. Zatím to vypadá hezky teda. Yellowstone Park. Takže já jsem medvěd v parku. Tohle už vypadá nějak divně velký. No jo. No animovaný je to pěkně. Já nemám žádný útok nebo co? Co to tady je? Já chci tu kytku. Sežerí. Ne. No tak já jenom skáču asi. Zatím minimálně. Ježiš, já mu skočím na hlavu. Jo, dobrý. Ale počkat, já si teda trošku na hlas, abych taky trošku něco slyšel. Nějaký časy sbírám, dole mám 8 časů. Skóre, tam má nějaký dortík, to bude asi životnost. Aha, takže tohle mi padá pod zadkem, takže já musím rychle. Takže jsem už se nedostanu, dobře. Já mám furt 8 časů, jak to? Tady to nebyly časy, co jsem sebral. Nebo jsem nic nesebral? Asi ne, no. Tak tenhle musím přeběhnout. Ale normální čas tady asi není. No, já jsem ztratil pojem o tom, kde jsem byl. Můžu se vrátit. Můžu, ale k ničemu mi to nebude. Bude. Ještě jeden. Třeba dostanu bonus, že jsem celou sadu dostal dolů. Já myslím, že dostanu prdlajs, zbytečně tady blbnu. Ale vidím, že se tam dá skočit, takže tam chci. Tak, 120 bodů, myslím, že tam vylítlo. To bylo asi tak všechno. Aho. Jo, už mi nahryz, králík mi nahryznul koláč. Růžový králík, tak. Je to hrozně obrovská grafika. A díky tomu já tam nic nevidím, protože přes celý obraz je medvěd a to je celý. Ne! Počkat, já můžu zastavit na místě. Aha, to je vymakaný. Sice to nevypadá moc reálně, ale je to dobrý, že když potřebuji okamžitě zastavit, tak nemusím půl hodiny brzdit. Sněhulák. Tak to jsem si zacpal cestu, ale já tam stejně nechci. Kvůli bodů. Tohle můžu sbírat, aniž bych skákal. Tchoř. Nebo skunk. Co to je? Jaká armáda myší nebo co? Já jdu radši ke skunkovi. To bude bezpečnější. Tak. On zdrhnul. Klouže to tam. Já furt dostávám víc a víc peněz za to, kolik těch košíků rošlápnu. Tam se ale dalo někam vjet. Tak já tam vyjedu. Tam bude nějaký bonus, to chci vidět. No, dobře. Takhle se na to nemůže. Musí se na to takhle. Jak to, že mi klouzal zadek? Teď můžu zastavit na místě, tak to musím využít. No, tak jsem skočil úplně zbytečně blbě. Teď tam už nedoskočím, ale jsem to překlous. Je to hrozně rychlý. Tak. Jenom pár časů tady bylo. Skočím do dálky a uvidím, no. No, někam jsem se trefil. No, to bude asi rychlá hra. Já se bojím moc běžet, protože nevím, jak to dopadne. A jestli tady ty košíky budou nabírat furt skóre dál, tak za chvíli tam budu mít miliardy. Jenže já dojdu do konce levelu a tam se to zase půjde od nuly, to je naprosto jasný.
Teďka vypadá, že mám jít sem doprava, ale tady, počkat, tam nahoře jsem taky něco viděl. No to byl časy a strom, asi kvůli tomu tam nepůjdu, ale tady dole. Já vzpamatovávám ty kytky, tady je kytka schnilá dole. A já ji přelezu a moc modrá. Já jdu spodem, to není dobrý, jsem měl jít spíš horem, to by bylo bezpečnější, že bych mohl spadnout a spadnul bych sem dolů, teďka spadnu někam do smrti. Dobře, tak já půjdu teda těma košíkama, ale ono se na nich blbě... Já jak se rozjedu, rozeběhnu, tak už mi ty košíky, to skákání přes ty košíky nevychází. Protože už jsem rozjetý a skáču dál. Zase králíci barevný. Nechám ho žít. Ale za tu dobu jsem ještě nevzal nikdy životnost. Takový dojem, že až mi sežerou všechen ten koláč, tak je po mně a nemám šanci to zvrátit. No, tam dolů nechci. Já to mám určitě přeběhnout po těch košíkách. Ale já bych zahučel dolů, to je mi jasný. Teď jsem to pohnojil, musím to přeskočit. To rozebíhání mi tady úplně nevyhovuje. Zmizeli. Nekrmte medvědy, značka. To je diskriminace. 69 kytek jsem zalil, nebo co jsem s tím udělal. 690 bodů. Dobrý, tak jdeme dál. Musím startem. Tak level 2. Furt jsem v parku, ale pokračuju tamhle. Počkat. Tady je ten samej? Nebo jsem přišel tudy? Já nevím, kudy jsem přišel. A teď mi to ukazovalo tady. No tak to nevím. Vezměme to logicky. Odkaď jdu do parku? Jdu odsaď tam. A nebo jdu odsaď sem. Jdu prostě kousek po nějaký cestě. Ani jedno nevypadá jako park. Já budu hrát zase ten samej level. Tak já to radši vylosu takhle úplně náhodně. Teď jsem šel teda dál. Snow Business Stage 1. Ne. Já chci zpátky. Takže vypadá to jako první level, takže já ho projedu úplně narychlo. A teda můžu teda hrát pořád dokola, jo. Že mi to připočítá další, že tady je všechno znova. A skóre mi jede dál. Životnost mám taky, no už asi moc dlouho mít nebudu. To zkusím projet takhle narychlo. Což nepůjde, já nestihnu zareagovat tady na ty sněhuláky a podobně. Já jsem si říkal, že tady budou ty myši někde. Poskákal hlavy. Co to bylo? To tam nebylo. Novinka. A dejte mě na výběr té obrazovky. To mě nedaj. Daj. Takže já jdu sem doprostřed. Takže já jdu ze vzadu dopředu. No konečně, stage 2. Takže jsem někde jinde. No, stalo mě to život. Kolik mám životů? 2. Gumový skákání. Skunk zmizí. Oni asi všichni zmizí, ne? Musím zjistit na nějakým starým známým. Ne, ten nebude. Jsem myslel, že se na něj napíchnu. A taky zmizel. Pták. Můj úhlavní nepřítel ve všech hrách je pták. Ten je nejhorší. Co to je? Králík. To opravdu nemám žádný raketomet třeba.
Musím vyzkoušet ještě další tlačítka. Nemám. Bohužel mám jenom skákání, já nemám ani nic jiného. Jenom skákání, jedno tlačítko. Je, dortík. Tam byl dortík. Takže nemám ani dortík, ani život. Proč to žeru, když to ani nesežeru? Kdybych to sežral, tak jsem měl plno. Já jsem tam vlastně nešel kvůli tomu, že to tam bylo. Já jsem tam šel jen tak, že jsem tam mohl. Nejdu nikam, jdu prostě jen takhle rovně. Tady se mi nemůže nic stát. Až na to, že jsem předtím skočil na toho králíka. A stalo se mi. Moc mu to nepomůže. A ještě bych si mohl posunout kameru, protože jsem moc daleko, pak na to nevidím a takhle to dopadá. No, už je lepší. Tam byl pták. Tyhle situace mi nemístně připomínají minulou hru. Že někam chci skočit a on se tam objeví nepřítel, který mě srazí dolů. Minulou hru se Sun Wukongem. Tak tady nevím. Skočím, tady to ještě nebylo. Králíku. Dobrý. Game over. Tohle někomu přijde jako dobrý nápad. Udělat všude díry, kam padám, zabijím se. A protože jim to nestačí, tak tam ještě dají dva králíky na takový malý místečko. Udělají velkou grafiku, abych tam neviděl a nemohl si to načasovat pořádně. No a co s tím? To je zase takový místo, kde nevím, co s tím. Hleda, že by to šlo obejít někde horem. No. Tak znova. Já ani neblikám, když mě trefí, jo. Mě tady může umlátit. No. Tady ty jsou tady v bezpečí. Že mě nikam neschodějí. To je dobrý. Ale tam... No to je hrozný, jak je ta grafika přiblížená. Já nemám šanci na ní zareagovat, nebo že bys tady jenom plížil pomalinku. No, to se nedá. Já musím prostě hned otočit. Asi proto je tam to rychlé otáčení, že mám hned otočit. Já jsem zvyklý, že už to nemá cenu. No, to asi cenu má. Půjdu horem, už asi nevím, co tam bylo. No, protože tam bylo nic. Myslím, nebylo nic zlýho. Skunkista. No, musím se naučit, že jakmile se někdo objeví, tak okamžitě musím zpátky a ono to pomůže. Většině hrách to nepomůže. Tady jo. Ne, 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 ne. Ptáku, pojď sem. No, zdrhnul. Ten, co jsem se tam vrátil, aby mě dodělal. Že to nepoznal, že já už mám vysoké zkušenosti s touhle hrou. Že mu to nevíde, ale teďka zkusím rychlou reakci. Tak ne, půjdu na mrak. Sněhu, tak to něco vymýšlí. Tak doufám, že je tady bezpečný zase skočit dolů. Ježíši, mě došel dort. Já se chci dostat z parku pryč, ale nevím teda. No, nesmím moc spěchat a počkat. Jo, dobře, budu spěchat, ale budu připravený hned se otočit, jak bude nějaký nebezpečí.
Ne, teď vůbec nevidím, co tady je, tak jsem radši zastavil. Nebezpečí, králíci, ty jsou ještě tady nerozskákaný, tak to je v pohodě. Sněhulák. A navíc ten obraz se mi zdá, že nějaký takový cukatej. Nemám to cukatý jenom já? Zdá, že jo? Takhle to jde docela plynule. Mně se to tady zdá, že to je nějaký cukatější. Co dělá? Po něčím pumpoval. Radši ho sejmu. Moment, já si zkusím tady vypnout tenhle náhled, co tady mám. Šoupnu si sem normální hru. Uvidíme, jestli to nebude lepší. Ne, já jsem tam nechtěl nahoru, tam se budu muset skákat do neznámá. Pták! Ale nezabil by mě pták. Musím chodit furt stejnou cestou. No, tak tohle mi nepomůže. Takže teďka musím stejnou cestou, jako jsem šel poprvé. Tam vylezu nahoru, skočím do prázdna a do druhého prázdna už skákat nebudu. Můžu to rozsvištět. Tady je to plynulý krásně. Jsem to hrál na nějakým cukatým náhledu, fullscreenovým. Nevím teda proč by to mělo být cukatý. Musím ještě vyzjistit do příště. Nebo jestli to dělá jenom tenhle, no to je blbost, to nemůže. Nevím. Každopádně potřebuji se soustředit na hru. A ne tady řešit nějaký nesmysly. Tak. Tady jsem takhle vyskákal nahoru. Takhle jsem možná taky někdy spadl dolů. Tady bude ten pták. Já si asi spíš poradím s tím ptákem. No, takže zase nic nevím. Jestli mám jít spodem, horem nebo kudy. Půjdu radši nahoru. Se mohl jít kudykoliv. No. Tady bude nějaký nepřítel, já už ho cítím. Jenže jsem připravený udělat otočku. A stejně jsem to nestihl. Hrozně rychle to padá pod nohama. No, teď jsem už ani otočku nedělal, jsem dělal skákání. To je... No ale takhle mě zabijete, ale tohle by nešlo. Už to se vypadá, že je to cukatý i tady. Že by to nestíhalo. To je divný. Jdeme dál. Takže druhá část. Já se asi nedostanu z toho parku. Mám takový neblahý pocit. Tady mě zabilo... Už ani nevím co, ale určitě... Určitě nějaký... Nějaký zákeřný pták. Jo, už vím co. Samozřejmě, že to byl... Zákeřný pták. Ne, to byl zákeřný ten králík. No a na něj nemám řešení. To jsem teda zvědavý, co s ním budu dělat. Co mě tady strouhá těma bodlinama? Pták. Dobrý, no. Tak ještě pták mě tady dodělá. Tak, že to byl pták, to je v pohodě, ale teď, tady jsou tyhle ty skokani. Přijde modrej. Hop, hop, přijde modrej. Hop, hop, přijde červený. Hop, hop. Co tady s tím mám dělat? Když nemám raketomet. No jo. Takže já jsem tam sice skočil, jenže jsem pak poběh.
naboural do něj a on mě tam schodil dolů. No opravdu ta hra je teďka cukatá, teď to vidím, ale na videu to cukatý není. Tak to jsem blázen normálně. A jenom tak, no, miniaturně. Nechám ho tam být. Je zajímavý, jak to na videu může být plynulý, když tady to plynulý není. Je, nikdy se nevracejte z propadliště dějin. Tak, samozřejmě to musí být tak míru milovná hra, že ani nezabijím, že oni jenom zdrhnou. A jediný, kdo se tady zabíjí, jsem já. Hop, hop. Nemůžu třeba zatroubit, nebo zařvat, nebo něco. Abych je zmrazil. Zde můžu skrčovat hlavně, no, to je důležitý teda. Něco tady vyvíst. Ne, nemůžu tady nic. Můžu jenom skočit a čekat na smrt. Že bych se mu takhle uklonil a on by... Hele, já jsem je rozsynchronizoval. Hop, hop, hop. Teď jdou pryč a teď tam jdu já. A teď jim to spočítám. Tak to nečekal, ježiš, tady bude nějaký pták, to mě hned hodí do díry a můžu jít znova. Já už to znova neudělám. Mám celý dort, ale to mi nepomůže. No, tam nahoře něco bylo, to už se nedozvíme. Mohl bych tam sice tady tím vjet, ale já se nebudu zdržovat. Nejhorší, když potkám ptáka na těch propadlištích. To bych nazval zaradou. Přímo. Půjdu radši horem, dole budu zase nějaký myši, ne? A nebo tam nebude vůbec nic. No jo. Klasický pták na propadlišti. Pojď. Ty parchante. Dobře, tak já tě přeskočím, nechám tě žít. Jenom protože seš to ty. No, ty letíš ale úplně blbě, já tě nemůžu nechat žít. No tak tě zabiju. Chtěl jsem být hodnej. Tak. Ale řekl si svoto. Tohle teda vůbec není zábavný tady skákat tady po těch košíkách jenom proto, abych měl body. No, třeba myslím, že bych se někam dostal, ale ono to tam je jenom proto, abych to vyskákal. Nic. Teď už se bojím na těch propadlech dvojnásob. Jednou, že se propadnu a po druhý, že mě tam moc strčí pták. Už by mohl být konec, ne? Prosím. Tam bude nějaký boss, ty mě sejme raz, dva. Jsem nějak divně skočil. Ne, to skáču normálně divně. Nejsiš tady ptáků. Vypadá, že ne. No, převezte mě radši. On mě to doveze sem, jenom abych tady měl... No a teď nevím kam. On nejede. Budu radši takhle sem. Teď nevím, jestli to mám přeskočit ručně. Ne, nebo takhle z mraku, radši ručně, na to jsem zvyklý. Pták, zabiju. To bylo odvážný, jsem se málo rozeběh teďka. No a konec už by tady mohl být. Ne. Zase nekrmte medvědy. Mohli by tam dát něco novýho. Tak. A teď budu zase pořád v tom. Nebo tady bude boss už aspoň, nebo je co. Takže ten park je znázorněný tak, že jdu po cestě kamení. Taky zajímavý. Čekat, kde se to objevím. Nevraždí mě tady nic hned. Právě ne. Takže já si to zase přenesu pryč a hodím si sem ten náhled přes celou obrazovku. Uvidíme, jestli v tom bude rozdíl. Cuká to. Ale ve hře to cuká taky a teď to cuká i ve videu, se mi zdá. Já nevím.
Ale možná to malé okno bylo lepší, než tady to mám na celou obrazovku. Čekat, ještě chvíli budu zkoumat. Vidím, že cuká, nějak divně se překresluje ten mrak. V emulátoru to vidím taky tak. A ve videu taky, je všude stejný asi. No to ne, to nejde, tohleto. Musím si to dát v tom okně. Když je to třeba stejně cukatý, tak aspoň to stejně cukatý není. Že by to dělal ten náhled, když si ho zapnu, tak to všude cuká. Jaké divnosti se tady dějou. No a už jsem chtěl nadávat, že je to past. Ale já žiju, akorát, že nevím, kam mám jít. Tak když nejde zabít, tak ho nechám. Jsem na začátku, jo. Nejsem, tohle není začátek. Já jsem někde jinde, kde nechci vůbec být. Tady nahoru se mi nepodaří vyskákat a navíc to nikam nevede. Dobrý, no. A co tady? Nemůžu líst na strom. Tyhle košíky stejně nikam nevedly. No tak já můžu jenom skočit do nikam. Tady se rozeběhnu a skočím a to je po mně. Poslední život. Já tady něco nedělám určitě. Tady mám nějaký lítání nebo já nevím co. To sem dají jako takhle kousek levelu, abych si tady zabil skunka, nebo co to bylo, dikobraza. A pak spáchal sebevraždu. Je, já žiju, ono to někam vedlo. Zázrak, to jsem teda nečekal. Ale bylo to logický, no, že to někam muselo jíst. No ale je to furt třetí level a furt všechno dokola. Furt to samý. Tady bude se pták, no jo, to je pěkná zrada od vývojářů teda. Myši. Tam nechci, tady zase budu se bát ptáka. Není. Sněhulák. Všechno už jsme viděli, akorát jiný kopce. Tak hezky to vypadalo na začátku, i když tohle medvěda nemám rád. Podívám se radši spodem, tam bych zase skákal do neznáma. Řekl bych, že tady to bude o něco lepší. Ale bude, ale půjdu horem, protože je tam sice sněhulák, ale mám potom ještě šanci se zachránit, když spadnu. Ne, králíci. Vracet se nebudu, tam budou maximálně nějaký bonusy. Tady bude pták. Není? Je sakra, teďka jsem riskoval, protože jsem toho ptáka, který tam nebyl, nenalákal. Fialový pták, jdi pryč, tebe nechám žít. Tak kde už je ta cedule, nekrmte medvědy. Nalákám ptáka? Není tam. Horem bych mohl jít. Se zdá jako lepší. Králíky nemám rád. Choděj po dvou. No a konečně cedule. No a teď už by mohl být nějaký další svět, ne? Tohle to je furt dokola. Škovy zraky. Já z té cesty nikdy neslezu. Snow business. Horem. Už to ani nezbírám. Jsou jenom body, maximálně podle mě, když se sbírám
100 těch časů, tak můžu dostat možná život. Mně se hodilo, ale... Ne. Ale... Taky by to znamenalo, že bych za prvý zdržoval zbytečně a za druhý bych se někde zbytečně zabil. Já mám poslední život, to se mi vůbec nelíbí, takže by se mi to hodilo tady zdržovat, ale 100 jich přece nemůžu v životě pozbírat a navíc ani nevím, jestli mi to potom ten život dá. To si jenom myslím. Tak nejde. Doufám, že nikoho nenapadlo toho ptáka vyslat, až když budu v prostředku třeba. To by mě... tam nejdu. To by mě zkazilo všechny plány. Zatím věřím, že to takhle zákeřně nedělají. Kvaldoe. Jeden druhý. Tamhle dole se něco točí. Takže tam bude asi podlaha. Ne, já nechci jít spodem. To je ještě takový záchranný bod ptáku. Už tady dlouho nebyl pták. Čím díl tam nebyl, tím více bojím. No já opravdu, když mě zraní, tak já neblikám. A jsem normálně zranitelný dál, takže se můžu rychle vraždit. Ježišmarja, teď jsem o něm mluvil a už je tady. Co? Budeš tady? Nebudeš. Tak zase půjdu horem, abych měl jistotu pevný. No jistotu. Jistotu asi mít nebudu, ale šanci na pevnou zem pod nohama, když budu padat do jámy. Tak já radši půjdu tou jámou. Ty myši nebo co se mi zdají dost nebezpečný. Oni jsou zase kvaldové. Vojskokani. Skunkisko. Ještě tady. Teď už bude určitě boss, nebo doufám, že tam žádný boss nebude ani. Nebo nějaký jednoduchý. No, takže mám 0 životů, jestli se k němu vůbec dostanu. Kolik mám? 47 časů. A možná by ta stovka tady šla nazbírat, kdybych se snažil. Teď už to samozřejmě nedám. Ale možná bych potřeboval taky znát tajné chodby a různé cestičky, kterýma se má chodit, abych to všechno vyzbíral. A jsem rád, že žiju na to, abych ještě něco někde hledal a padal do děr. Kvalda. Je docela zákeřnej, ale schytal to, nebude tady pták. Já nevím, jestli se tohle to dá přejít, alebo to musím přeskákat. Radši tomu nevěřím a přeskočím to celý. Podle mě by mohlo možná jít to přejít jenom. Ježíš, zase teď si to asi dozvíme, protože mě na to hodí ty králíci. A já rozsynchronizuju nějak. Hele, už jdou oba. Takže teďka jdu já. Jo, v cíli tady budete machrovat. Tak. A teď už musí být něco jiného. Teď se bojím, tady bude nějaký boss. Hej, seš chytřejší než průměrný medvěd. Dobrý. Já jsem dolez do nějaký nory. Furt jsem v tom parku, já se z toho parku asi nedostanu. To se asi celá hra odehrává na parku, v tom parku. Aha. Aspoň nebudu na sněhu snad. Jeskyně. To vypadá líp. Tady rozsvěcím tyhle ty lampy petrolejový. Krtek. Co je tohleto? Nezabíjí mě to. Ten stalagmit nebo stalaktit. Nevím, který je který. No, teď ti to nevyšlo, králíku. Ono mu to vyšlo. Pěkná vejška.
A to je přesně to, co se stane, protože já nemám tu nesmrtelnost, když mě někdo zraní. Chvilková nesmrtelnost, to tam prostě musí být, jinak se stane přesně tohleto. Mě zraní a hned jak dopadnu, tak mě zraní znova a odpinkne mě úplně někam do háje a kvůli tomu chcípnu. Tak to jsem si moc nezahrál v jeskyni. A teď jako půjdu zase znova, jo. U normální hry třeba takový Super Frog, to není problém. Tam jsou ty levely aspoň zábavné. Tady všechny ty 3 nebo 4 levely, nebo kolik jich bylo, je jedno a to samý. Bylo to hra 35 minut. Proč, když už udělají tak pěkně nakreslenou hru, tam udělají takový zásadní chyby. Nebo spíš nedostatky. Jdu si to dát ještě jednou. Já nevím, já mám pocit, že tyhle dvě poslední hry, ta předchozí s tím Sun Wukongem a tohle, jsou bohužel asi nejhorší hry za celou dobu, co jsem hrál. I když tahle vypadá aspoň krásně. Ale to nestačí na to, aby ta hra byla dobrá. No, teď jsem tady mačkal druhý tlačítko, který nic nedělá. No, už jsem nahryzlý, takže tady pták ještě nebude, tady to bylo hodný v tomhle prvním levelu, myslím. Takže v prvním levelu se nebudu ptát, ptáků se taky nebudu, ale hlavně se jich nebudu bát. A já už jsem zvyklý, že tady budu vždycky čekat, no, vidíte to. Kvaldové. No, tak tohle už jsem taky zjistil. Trochu mi to vrtalo hlavou. Jsem chtěl jít stejněhorem. Jestli když jsem dole a hlava mi vyčuje nahoru, jestli mě to zraní, tak jsme se dozvěděli, že jo. Budu spodem, nebudu tady číhat na nějaký mrak. Pták, on už je i tady. Ještě, že jsem sám sobě nevěřil, že se nemusím bát. Ačkoliv jsem to důvěry hodně tvrdil. Že bych šel spodem, ne, tam budu se myši, že jo. Tak tam tudy jdu, protože tam to je moc vysoko. Že bych šel spodem? Ne, půjdu tudy. Tady pták nebude v podzemí. Tady by mohl být. Ale tady bude v dalším levelu, myslím, až budou ty králíci. Jenže já už je umím rozsynchronizovat, ale pochybuju, že se to tak má teda dělat. To je podle mě jenom nějaká nedokonalost hry. Já už jsem skoro po smrti. Rychle do dalšího levelu, ať mi doplní životnost. Jaký pták nebude. Taky bych měl zkusit to přecházení. No, to budu muset zkusit, jenže ono to bude někde dál. Když je ta díra překrytá těma košíkama, si přesto jde přejít. Ono přesto asi přejít nejde, protože já když... Počkat, no teď to nevím. Když skočím na ten košík, tak on mě odpinkne. Já na něm nezůstanu stát. Mám takový pocit. 0 košíků jsem sebral. No a ještě potřebuji vyzkoušet sebrat 100 hodin, jestli mi to dá život. Takových důležitých věcí ještě tady musím vyzkoušet. Snow business 2. Takže tady zkusím nazbírat všechno. Kromě těch. Takže teď, když na to skočím. Ne, neodpinkne mě. Aha. To zkusím potom ještě přejít a mezi tím, co to budu zkoušet, než to vyzkouším, tak tady naberu 100 hodin. Nemyslím, že to budu hrát 100 hodin, ale sezbírám 100 hodin. Nahoru chodit nebudu, i když zkusím to nejdřív, no jenže když to nebudu chodit ani tudy, tak to nikdy nenazbírám. Když budu chodit tudy, tak chcípnu. Podivu, teďka ne. Kvaldové. Rozsynchronizuju. Chodíte spolu? Nechodíte. Asi jsem šel moc daleko. Co takhle? Sakra, ono mi to nějak nejde. Přijde modrej? Přijde. Tak já musím ještě takhle. Ještě když půjdu sem. Jak jsem to udělal, to už se mi v životě nepovede. Jsem to povedlo dvakrát a tím jsem skončil.
A takhle se to nemá dělat, to je naprosto jasný, že jo. Ale co já tady s tím budu dělat? Hop, hop. A už jde druhý. Trošku je zpomalený tenhle, bych řekl. No. Tak já tam musím skočit, rychle se... A teď já jsem se otáčel, nebo neotáčel jsem se? Asi pomalu jsem se otočil. Nemá cenu je tady synchronizovat, musím tam prostě skočit, zastavit se. Skočím, zastavím se. Se můžu zastavit i ve vzduchu. Že se v této rychlosti nedá, já ani nevidím pod sebe, že jo. Kde vlastně jsem, jestli už jsem tam nebo ne. Tady se podívám, jestli pod sebe vidím. Trošku jo. Tohle bude složitá věc. Tak, tady nebude. Já jsem nešel horem, nevzal jsem si hodiny. Takhle skočím. No, a takhle to dopadne, jo. Jsem ani nemusel chodit k ním, jsem si to vyzkoušel už tady před nima. No, takže mám 0 životů ve druhém levelu, jo. No, ještě mám jeden. No, tak já tady nemůžu ani zkoušet nic, protože jsou tam kvaldové. Se snad budu se podívat na nějaký let's play, jestli na to má nějakou taktiku nebo co. Co s tím dělají lidi. Ne, přesně ono. Kdyby to bylo menší ta hra, viděl jsem víc do dálky, tak vidím, kam můžu skočit a ne. Tady skočím do prázdna. No, jsem tuhej, no. Tady to nemá cenu ve druhém levelu mít 0 životů. A člověk pak už nemá trpělivost, když je to takhle zlá hra. Tenhle by mě v životě nemohl na začátku zabít. Hleda, že bych si zapamatoval všechny pozice všech, všude. Pak by to šlo. To jaksi není úplně zábava. No, jsme tady, jsme. No, teď jdou oba. Já jdu pryč. No, tak jsem tady, mám polovinu životnosti, což by mi úplně nevadilo. Když půjdu opatrně, ale co mi vadí je, že mám 0 životů. Tak bude pták? Nebude. Nebudou tady myši dole, když půjdu spodem. Ne, nebude tady nic, ale já se vrátím a vyžeru to i tady, protože mám 36 hodin. 38. Si možná můžu tady vyžrat, ne, bojím se, že někam to mě to zavede. No, nikam by mě to zrovna nezavedlo. A tady pták je zajímavý. Tohle si vyžírat nebudu. Tohle by možná někam mohlo vést, ale já se tam nepodívám. Nikam to nevede, no. Úplně zbytečná věc. 42, tady jich asi 100 nenajdu. Mám takový pocit, tohle taky nikam nevede, to je tady jenom kvůli bodům. Pták. Těsně mi to vyšlo. Ne, to už jsem viděl. Já nemůžu tady, já si nemůžu zvyknout na to, že to otočení je okamžitý, že mě to zachrání. Pták nebude. Aspoň, že ta detekce ptáku tady funguje. Já se ještě podívám teda zpátky, když tady můžu. Kválíci. Co dělal? Jak to, že on skočil nějak víc, ne? Mě zabije. Já tam nejdu. Já tam musím, když to chci otestovat. Hop, hop. Hop, hop, hop. Hop, hop. Hop, hop. A teď skočí třikrát a při tom druhém skočí hodně. Takový podvod. A sakra, tak tam nemůžu. No. Našel jsem, objevil jsem teda cheaty králíka. To mi k ničemu nebude.
Bude tady pták. Praže ne. Tady bonus nebude, to už vidím. Nahoře něco je. Bohužel se tam nedostanu. Pojeď ty cirkulárko. Sněhulák. Pták nejde. Takže já jdu. Tak tady zase nic. Klasický rozmístění košíků, který nikam nevede. Já tohle radši počkat. Ptáku, seš tady? Ne, nahoře budu hodiny, mám jich 56, tady to nepozbírám v životě. Bych musel v nějakým pozdějším levelu, který bude snad delší a dostanu tam toho víc. Já budu muset jít zpátky. Jestli tady něco bude. Já, tam je kunkisko. Králíci. To byl ten trojskok. Růžovej trojskok. No, snaha byla. Takže teďka kašlu na všechno a jdu se dostat. Jenže z druhého světa se asi nedostanu. Na to si teda nevěřím. Že bych se aspoň dostal do toho třetího světa. Aspoň to, že bychom viděli. No, zkusím to. Takže, jenže já jsem chtěl zkoušet spoustu dalších věcí. No, ta hra je tak zlá, že mě to nedovolí. Obecně je málo her, který vím, že jsou dobrý. Který mají velkou postavu vzhledem k obrazu. A asi ani žádnou z takhle z paměti teďka neřeknu. Skáče takhle blbě i ten modrý? No jo, taky. Oni opisujou. Ne, tak nemůžu to hrát jak lama. Jednou se ta hra vylosovala, no tohle už si neseberu. Tak prostě chci 100 hodin, nebudu tady nic obcházet a stejně v další sekundě řeknu, že to obcházet budu a nebudu nic sbírat a prostě půjdu co nejdál. No ale uvidíme. Takže tady u toho mám jít spodem, protože tady jsou myši. Hlavně jsou tady hodiny, teď už můžu jít horem. Tam tajná chodba nebyla. Tohle si vyžeru a tajnou chodbou jdu. Ještě jak to zle přijede ten mrak, jenom tak, abych naschvál to netrefil. No, tady musím skočit, takhle jsem skočil a přežil jsem to. Kdybych skočil málo, tak bych spadl sem a tam lítá pták, jasně, proto jsem ho nejdřív neznal. Tady nic nevyjede. 53, už jsem nad polovinou. 57. Tamhle dole jsou taky, ale tam se vrátím teďka snad. Ne, tam se nevrátím, aha. Takže to vemu tudy. Musím takhle. Mňam, mňam, mňam. Takhle sem, mňam, mňam. Ještě někam to vede. Mňam, mňam. Tady jsou tři cesty, tamhle nahoře je taky. Jo, tady jsou tři cesty, sakra. Aha, takže já můžu jít horní tam, prostřední zpátky a spodní zase tam, abych to všechno vyžral. Možná. Takže já to zkusím. Takže já půjdu touhle horní. 72 budíků, to už vypadá nadějně. Takže horní tam. Víte něco k zežrání? Je. A tady? To je cesta zpátky. Dobře. Takže já jdu tudy. Ptáku. Nejsi tam? Je tady zase nějaký bonus. Já to nejdřív proskoumám dole, nechám se tady zobnout. No, žádný hodiny tady nejsou. Tam to někam vede. Vede to k budíkům. Jo.
Ale teď se bojím, já skočím zpátky, to by mělo být bezpečný, tak. Tady projdu normálně legálně tímhletím. Jsem už nějak daleko na to, abych se vracel potom. Tady už dole nic není. Já už se nevrátím. A sakra. No ale vyžral jsem toho tam snad dost. 80. Ještě 20 budíků. To by se nám mohlo vyjít, ne? To ještě snad nebude exit. Ptáků. Ten je... Tak podlej. Dole něco je. Podlaha se tomu říká. No, jestli to tady vyžeru teda. Když je to tady takhle krásně nad sebou. Tam budou se myši určitě. Ne. Sněhulák a košíky. Jo, to je ta spodní cesta asi. Jenže já teďka, když půjdu tou spodní, tak já se bojím. Já už se sem nedostanu. Sem už nevedou tři cesty, sem už vedou jenom dvě. A ta jedna je vybouraná nahoře. Mám takový pocit, takže já se radši vracet nebudu, takže to nedám. Asi. Kolik? 80 furt. Co to mělo být? Co to bylo zase za podvod? Takže teď se ani nedozvím, jestli by mi ty budíky vyšly nebo nevyšly, jsem byl někde u konce. A zase celý level znovu. Opravdu zábava. Gratuluju tomu, kdo to vymyslel a řekl si, když umřeš před cílem, všechno ti sebereme, to bych ještě chápal, a pošleme tě na začátek, aby si ten krásný level mohl zahrát zase znova. Takhle ne, takhle by to nemělo být. Teď jsem tam rozvinul takový taktiky, všechno váhy a můžu to dělat znova. Ptáku, pojď. Tady není. Ptáku, pojď. Tady není. Tady je, sakra. Vlastně, králík mě tady uskáče k smrti. Tak. No počkat, já musím sem nahoru. Dobrý. Tady pták nebude snad. No, tady bude skunkisko. A tam dole jsou myši, já vím. Nebo co to je? Co to je? Kde jste? Tak se vám to jenom ukrát a jdu pryč. Už tam jsou, já si prohlídnu aspoň, co to je. Doufám, že mě nezabijou. Jsou nějaký syslové? Ne, oni by nemohli udělat, aby ten mráček přijel v klidu, abych si na něj mohl naskočit. Ne, musí to být tak, abych musel se strašně snažit a 10krát se tam netrefil. Proč? Tady ani nic neohrožuje, že bych spadl dolů. To je jenom proto, aby mě to otravovalo. Aby se mi to nedařilo. Tady seš, ty ptáku. Tak... Nebudou tady ty králíci někde? Já vůbec nevím, kde jsem. Tam nahoru můžu a nejdřív to... Jo, to jsou ty tři cesty, takže... Nejdřív to tady vyžeru. Potom to vyžeru tady dole. Co bych šel úplně spodem tentokrát, ale... To bych tady vynechal zase tady to všechno, co mám tady nahoře. Otázka, kde toho může být víc? Tamhle dole se ještě něco točí, to si musím vyžrat. Protože jsem to neviděl tady. Tak já půjdu prostředkem tentokrát. Nahoře je stejně zlej pták. Jo, takže tohle bych si vyžral stejně. Takže teďka můžu jít spodem ještě, počkat. A když si to vyžeru, tady jsou jenom dvě. Já zkusím jít ještě spodem, třeba se pak ještě nějak dostanu nahoru. Tohle proběhnu, možná jsem tam mohl spadnout, ale nebudu asi tolik riskovat. Tudy půjdu teďka dolem, abych vyzkoušel všechny cesty. Tak tady na té straně, nalevo už to mám všechno vyžraný. Od těch budíků.
O, tady je pěkný nános. Tamhle hore. A hele, tam jsou taky. Jinže tak daleko já nedoskáču. Ještě k tomu, když mi to takhle blbě skočí, tak jsem se okratnul, abych tam stejně asi nedoles. Na ty propadla bych se měl asi víc rozebíhat, abych neskončil jako minule. No, tam je zrovna ještě ta životnost. Když bych to tam takhle odskákal. Já se bojím. Já se bojím, že skončím nad propastí. Já se vím, že jsem to měl vyměřený, že bych sebral aspoň ten jeden budík. Jestli mi bude dokonce chybět, tak to byla tahle chyba. No a pak je taky blbý, že já můžu zůstat někde. Kdybych takhle to přeskákal zpátky, tak už se tam nedostanu. Protože tyhle ty mosty budou spadlý. Jsem říkal, že se musím rozebíhat, co tady dělám. Jdu z místa. Rozebíhnu se. Tady nic není nahoře? Ne. Bych se potřeboval dostat na tu horní cestu. No, teďka jsem se dostal sem. Jsem se dostal stejně. Takže teď se tudy vrátím. Jsem mohl jednodušejc. No tudy se zase nevrátím. I když já bych mohl zpátky přes ty košíky. Jo, 83. Budou tam nějaký budíky. Musím to zkusit. Takže já jdu. Jdu takhle. Já jsem mohl skočit, doprčit, proč jsem to takhle blbě předběh. Ježíš, já jsem lama. No, protože to takhle přebíhám furt, no a pak to takhle dopadá. Teďka dělám jednu blbost za druhou. Mám takový pocit, že jsem se sem vůbec vracet nemusel. Tady žádný budíky nejsou. To zkusím teda přeběhnout ještě, když už. Takhle jsem to měl přeskakovat, to bych pak dal. No a tady už jsem byl. Je, úplná zbytečnost a hlavně jsem si zbořil ty mosty, to je trapně. Přitom jsem si zbořit nemusel, jo. Jak to, že tady nebyl zbořený, oni se postaví znova. Nepostaví? To jsem přeskočil celý ten... Aniž bych se odhodl. Divný. To jsem myslel, že spadla ta poslední kostička. No a tohle to bude horší. Bych teoreticky neměl nikde propadnout, ale já věřím tomu, že kdybych skočil těsně mezi ty košíky, takže bude po mně. Tak tady jsem všude byl, tady mě to svedlo na stejnou cestu. Takhle to mám přeskakovat. Pak se můžu klidně ještě vrátit a zase zpátky. Takže celková anabáze k ničemu. Tady je lepší to takhle přeskočit celý, protože přes ty košíky to není bezpečný. Budou tady ty králíci někde. Ježíš, oni jsou tady? Jak to, že tam nebyli? To byli jiný. Aha. 83 já to nedal. Taková snaha. 90 kytek jsem rozsvítil. A nejhorší bude, když já jich nazbírám 100 a ono mi to nic nedal. Tak druhý, to byl první teprve, jo. Aha. Jsem úplně spocený z toho. Takže to chce takový čtvrtý level, ten bude asi nejdelší a tam toho bude nejvíc. Takže když v prvním jsem jich nazbíral 80, tak v dalších to musí být jenom lepší. Pták nejde. Já mačkám první tlačítko. To je tak, když se mezi levelem pustí klávesnice, že... Kolik mám životů? Doufám, že aspoň jeden ještě. Aspoň tak. Úplně zbytečně, trapně. To by mělo jít reklamovat. Počkej, já si tady radši skočím. Dobře, mám prst na správném tlačítku. Tam vůbec nic nemusím. Skunkisko. Co to tady nahoře bylo? To někam vede. Tam v životě nemůžu vyskákat, ale kdybych tam náhodou vyskákal, tak tam bude nějaký velký bonus. No, teď už se tam nikdo nedostane a nikdo to nezjistí.
Tady musím jít horem, protože aspoň něco tady seberu, tak. Ale tohle by ještě teoreticky nešlo. Mě nezobnul, jsem myslel, že mě zobne teda. Tak jdou. Tady jsou. Zakryju, odkryju. Jo, je to dobrý. Jsou rozsynchronizovaný. Uf. Uf, uf, uf. Ale vyšlo to. Tohle si teda ještě vemu, tady bude pták. Já jdu stejně nahoru. Tady zase takový složitý mrak. Stejně na něj vyskočím, když opravdu budu chtít. Jenom mě to otravuje, že mi to hází klacky pod nohy. Že to nejde snadno. Ježíš, já musím zpátky, to se mi teda nechce. Tam už nevím, co je pode mnou. Vím, že jsou tam pode mnou díry. Tak kde je? Ten jde asi daleko. A nebo už nikdy nepřijede. Tomu věřím spíš teďka. A musím takhle přijít a on přijede. Ne, tak on asi už nepřijede nikdy. Jako jdu, jakože jsem tady poprvý. Ne, tak já se musím opravdu poprvý. Vyvezu se, jdu a přijede. Ne, prostě už ne, ten přijede jednou a nazdár. Jdu pryč. Jako jdu pryč. A teď on už neví, že jsem tam byl. Teď jdu, přijede. Je parchant ten mrák. Není tak blbej, jak vypadá. Musím jít dál. Možná, kdybych se vrátil ještě víc, tak tam stejně nebude. Ne, já jsem se nerozeběh. Tak, tady se nažeru. Tady to rozcítím, nahoře se taky nažeru. 33 jich mám. Tady už nic nebylo, že ne? 37. Nešlo jí tady někam nahoru? Nešlo. Tak. To taky nikam nevede. Dole jsou hodiny. Tam se ale vrátím z druhé strany. Mám takový neblahý pocit. Respektive blahej vlastně. No, nevím, jestli tohle to skrčování k ničemu je. Já nevím teda. Už ten blahej pocit nemám. No, protože se tam nedostanu. Hele, tamhle je životnost. Vysoko, to se tam teda na to podíváme. Podívám se tomu na zub. Jaj. Já jsem na špatný straně. Chci se rozeběhnout, skočit na ten prostředek. Tak, ono mi to vyšlo, ani jsem nečekal. Teď je vlastně nějaký krci nebo syslové. Vypadá to tady nějak nasyslele. Půjdu radši sem. No jo, tam musím po košíkách. Já jsem měl pravdu. Proč já mám vždycky pravdu? Teď tam dojdu, vemu si tu životnost a spadnu do syslárny, kde mi ji zase uberou. No já nevidím prostě pod sebe, kam skákat na další košíky. Tak to je potom těžký. Radši pryč. Já jdu pryč. Ježiši králíci, trojskokani. Nahoře jsou budíky. Kolik jich mám? 59. Jdu tam. No, tak to se vyplatilo. 65. Teď jsou tamhle nahoře, ale já se podívám, kam to vede dolů. To vypadá bezpečně. Sice dva budíky jenom. Ale taky se to počítá. Tak, teď to už nebudu chodit takhle trapně, jako jsem vždycky chodil a budu skákat. Abych si to neodboural všechno. Je to bezpečnější a navíc ještě se potom můžu když tak vrátit při nejhorším. Nikdo nejde. Nevím, proč tady furt skáču způsobem, že dlouho držím, když chci skočit někam daleko. Když to vůbec nemá vliv. Jak tady jsem tohle nerozsvítil? Tak. Co pak to tady máme?
Teď jsem chytil tenhle mrak. Někam to vede. Doufám, že tady nebudou králíci. Ne, tady skunk. Ale to je lepší. Tamhle jsou králíci, ježiš, já jsem je přivolal. No, jsou trošku rozsynchronizovaný, bych řekl. Vy idioti! Prčic. No, teď jsou ještě víc. Teď by to mělo být ještě bezpečnější. Tak. Jsem je rošlap. Jenže já se vracím na začátek levelu. Ježiš, ono to ještě nekončí. Se pak nedostanu zpátky, nevím kudy. Tady jsou další králíci. No, s tím jsem si naštěstí poradil, dál už to nevede. A to mám jít teďka jako zpátky, jo. Jsou normální. Tady mám spadnout na mrak asi, podle nich. Jestli tam nebude. Ježiši. Můžu. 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 Se mě vyvez mrak, takže já skočím na mrak. Já myslel, že jezdil ze zdola nahoru. Ještě se tam zrovna objevil tenhle, kdo ví, kam bych dopad. No a co tady? Přijede taky. Je, já nevěděl, že to povede tak daleko. Já jsem nedával pozor, teď nevím, kolik jich tam bylo. Jestli jezdil ze spoda nebo ze zhora. Já musím spadnout dolů. To je jediná šance. Jo, dobrý. Tam je košík, ale nevím, co je pod ním. Doufám, že pod ním nebude díra. Bude! No, ještě jsem tam nešel na ten košík. Uf, přežil jsem to po nějakým zázrakem. No, tady pták už byl. Tady nad tím nic není, takže já to můžu normálně přeskočit. Tohle si rozsvítím. Ježíš, to je zase nějaká tajná chodba, já už nechci. Hele, budíky. 84. Tak další tajná chodba. A mě tady nejsou králíci. Tady už nic nepojede? Jo, tady pojede, aha. Co to je? Jo, postel. Co to je? Je, já jsem si lehl do postele. Co to je? Já jsem ve snu. Budíky mi ubejvaj. No, nějaký bonus, trapnej, nebezpečný, který mi žere budíky. Já jsem myslel, že to bude nějaký safe, že budu chodit o tamtuť. Ono mi to dá takovýhle bonus s dírou, do který spadnu. No, už jsem chtěl mít lepší mínění o té hře. Teď mi to uždralo budíky a teď je zase nenazbírám. A teď vůbec nevím, kde jsem. No, takže musím spadnout dolů. Ještě dolů? Kudy jsem sem přišel? Můžu se podívat dolů. A mě, že tady má takovouhle pomalou animaci. To k ničemu, kdyby se aspoň obraz posunul dolů a mohl jsem se tam trošku kouknout. Já nevím. Já musím skočit do dálky, nebo počkat. Já vyjedu nahoru a skočím o tam tady do dálky. To je prostě skok na slepo. Nic tam nevidím. Tady se rozeběhnu a skočím takhle sem. Jsem skočil do exitu. No, dobrý. No, tak ty budíky bych stejně nedozbíral teďka už. Akorát, že bohužel vím, k čemu jsou teďka. Kromě bodů jsou k tomu, abych ve snu měl další čas, no, na to projít tím bonusovým levelem. Takže ten život za to asi bohužel nebude. Ale stejně to ještě chci zkusit, jestli náhodou to nemá nějakou třetí funkci ještě. A mám ještě jeden život. Já jsem se nezabil. Ale já jsem v tom místě, od kterého nejde vyskočit, jo? Nebo vlastně ono to šlo. Zase jsem pustil klávesnici a zase jsem skákal normálním tlačítkem.
nebude, to už víme. To tam klidně můžu nechat a tady musím skočit do prázdna. Díky. A nevím, jestli to má smysl sbírat, protože mi nějak přijde, že jich tam nebude 100 za prvý a za druhý. Že mi stejně nedají nic. Dole nějaké budíky jsou. Tady taky. Že to tak rychle mizí. Jak to, že zmizel i ten druhej nahoře, na který jsem nedoles? Jsem se ho jenom dotknul. Takhle. A teď nezmizel, no. To je zajímavý. Tady něco chodilo. Už to dochodilo. Ale já půjdu spodem. To chytrý není, já vím, ale stejně tam tudy půjdu. Tady se můžu vrátit, jenže tady jsou syslové. Co když dodělám posledního sisla? No tak samozřejmě nic. Tady jezdí asi nějaký mráček, odveze mě někam do neznáma. Ne, neodveze. Tři budíky. Fajn, to byl hodný mráček. Třicet dva budíků. To nebude stačit. To bych musel najít nějakou budíkárnu. Ani tohle mě nezachrání, ale lepší než nic. Kouká mi dole. Jo, to je zase tohle. Tu kytku nechám. A zase, co kdybych zpamatoval všechny kytky? Tyhle mají chodit přece vlevo a ne tady. Co to dělají? Jsou na jiném pracovišti. No, tady musím spadnout. Nevidím nic jiného. Tam jezdil mrak. Mraku, pojď sem, potřebuji nahoru na budík. Tak. Tady nic. Já, takže to jdu tady tou cestou. To je zase tohle, kde je těch 50 cest. Tak já půjdu. Já nevím. Půjdu tudy. Ježíši, ke králíkům, k tomu nejhoršímu, co se mi mohlo stát. Já jsem si vzal životnost, tam nechci, tam je díra, tady taky. Ale tady je bezpečná díra. Ne, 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 ne. A jdu. 56 budíků. No, tady už dlouho nebyl pták. Mně to začíná chybět. No, už je tady, ale tenhle není nad dírou, ten mě nevyděsí. No, to byla jediná šance, jak se dostat na mrak, o kterém jsem vůbec nevěděl, že tam je. Taky nikam nevede, že jo? No jo. Aspoň je dobrý, že díky těm kytkám poznám, kde jsem byl a kde ne. Králíci tam nejdu, i když by tam mohly být budíky. To bych tam mohl jít. Prdlajs, nic tady nebude. Konec, 68 budíků. Ještě míň. Asi z toho jich nejde sehnat. Když už mají takovouhle funkci v tom snu, ale nenašel jsem postel, ta by mohla být taky v každém levelu snad. Ale nemusí. No. Záleží, co oni na to, vývojáři. Takže
poslední kolo. Takže já teďka už z budíky asi úmyslně sbírat nebudu. Zase mám blbě ty prsty. A když jsou tady, tak já sbírat teda budu, no. Kouknu se sem dolů. Teď to vypadá úplně stejně, jako to vypadalo v tamtom levelu. Ta rozdvojka, teď už asi ne. Nebo jo? Já nevím, to vypadá všechno úplně stejně. Tady jsou zase tři cesty. Ten žádný budík nebude, to je mi prosto jasný. Nedal jsem si tam zase ten samý level. Doufám, že ne. Už to vůbec nepoznám, kdybych hrál dokola furt ten samý, tak si budu myslet, že jsem furt dál. Tamhle dole je taky nějaká cestička, tam bych ještě mohl jít. Ale asi tam nepůjdu. Vždyť to je to samý, ne? To nemůže být ale to samý, to je přece, musí být něco jinýho. Už jsme dávno v 15. levelu a opakuju tady furt ten samý. Já nevím. Ne, není to to samý, tady minule byly ty syslové, teď jsou tady králíci. Jak jsem říkal, že jsou na jiném pracovišti. Já tomu nerozumím. Jsem se jako dostal zpátky tam, kde jsem byl. Tamhle musím jít. Teda nemusím, ale chci. Tak. Sněhuláku, otoč se. Ať tě můžu zašlápnout. Jo, tady bych přišel spodem. Tam bych se ještě mohl podívat. Ale možná jsem tam už byl. Takže tam nepolezu zbytečně. Tady pták snad nebude, když je to uprostřed něčeho. Tak, tady byl jenom skunk. A tamhle už pták byl. Tak jsem ho hezky zašláp. Tak tam už se taky nedostanu, ale já mám plnou životnost, takže to nepotřebuju. Ale mohly tam být budíky. Tak tohle mi nevyšlo, teď už životnost potřebuju. Ale zase ne tak nutně. Dole. Dole jsou poklady. Ne. Tady bude ještě ten skunk, nebo co jsem to tady nechal naživu. No jasně, zapně 10krát. Králíci ne. Dobrý. Jo. Vyžereme, co jde, 72. Tam něco nahoře, mám tam chodit. Mám se snažit. Životnost. Jo, to je tahle životnost, pro kterou jsem si minule chtěl jít. Nebo nebyla? Těžko říct. Půjdu spodem, horem, půjdu horem, můžu spadnout dolů. Tady nic zase nebude. Dokonce jo. 83 budíků ještě byly dole, já jdu dolů. Jdu na rekord v budících. Ne. 89. Pozor. 93. Ještě jeden. Nechám ho žít. Jsem si nevšiml, jestli tamhle nahoře. Já budu muset jít zase zpátky. Teď mě tady tenhle pden přizabije. Ne, přizabiju ho já. Protože tam nahoře nemůžu riskovat, když už mám 93, že tam nějaký vynechám. Nic. Když se podívám takhle do vejšky, není nic. Tady bude sněhulák, ale normálně propadlo dál. Tak, nebude tady papouch. Bude, ale až tady.
Tady už jsem byl, nebyl. Jo, tohle je zatím propadlem a tamhle nahoře byly časy. Jenže tam je těžký vyskákat, sakra. Ale mám dva pokusy, z obou stran můžu jít. A když se na tom moc nerozjedu, na těch košících, tak to zvládnu. 99 a teď nevím, jestli mi jeden chybí, anebo už jsem ho sebral a nepřičet se. No. Takže ještě potřebuji jeden, abych měl jistotu. Králíci, jsem tam vlítnul, ani nevím. No, tam dole, nevím, jestli je smrt. No, teď bych potřeboval tady jenom jít rovně, jestli to jde přejít. Jenže teďka to nemůžu zkoušet, když mám 99. Bohužel jsem si nevšiml. Ježiši Maria. Odskáčou pryč. Je tam chvíli času, ale to je málo podle mě. Budu to muset zkusit. No, tady už je konec. No jo, jenže tohle asi dolů nevede. No, tak to se budu muset podívat ze záznamu, jestli jsem jich sebral přes 100. A nebo jestli jich tam bylo skutečně jenom 99. A myslím, že určitě přes 100. Protože to nebude dávat žádný život. To by bylo moc hodný zase. No i když moc hodný, jako sebrat, to není žádná sranda. No a jsem v dalším světě. U krtku. U krtků. Dlouhý U. Takže 4 levely. Takže 4 levely bych byl tady u krtků. Potom bych byl tamhle někde možná v lese. Potom bych byl možná v nějakém jezeře. A potom bych byl tamhle v nějaký... Co to je? Nějaký základy pro stožár. Tlačítko. Vyzkoušet tlačítko na začátku. Mám ještě život, jo? Jo. Tak, no. A teďka už na to kašlu. A hlavně neumřít. A tady vypadá, že není ani žádný boss. Zvláštní. Já si teda nestěžuju. Protože mě stačí ty propasti a tyhle ty skákací králíci, který mají jeden speciální útočný skok. Ježiši Maria, co je zase tohle? Co když půjdu tudy? Jsou normální, tam se neodvážím v životě. To radši půjdu tady přes tu plošinku. Nový nepřítel. No to byl nějaký fialový skunk. Hele, životnost, kterou nepotřebuju. Přebarvený si slové. Teď už ji potřebuju. Tak pojď. Tě tady nenechám běhat. On nepřijde na schvál. Tak, a máš to. A kdybych se tam dostal, tak bych se mohl vyléčit. Tam v životě nemůžu doskákat. Odsaď. Tak schválně kam jak daleko doskáču? No, moc daleko ne. Tamhle dolů můžu skočit, ale já tam nepůjdu. Ježíš, zubatej netopír. Jau. Ten nejhorší, když ptákovi dáte zuby. Zlej nepřítel už od začátku a ještě ho vyzbrojit zubama. No, nějakej dědek. Zabít. Tak. Já se tenhle zubatec. Proč je tady tohle, to není tam něco? Není. No tady mám prostě skákat jenom pro body. Ale vypadá to, že tady není tolik děr jako v prvním světě. Sakra. Díra. Že já to říkal. No, tohle je třeba příjemný naskočení na plošinku. Počkám, vyskočím bezpečně nahoru. Nic se mi nemůže stát. Maximálně se na ní netrefím, ale...
Ne, nechám ho tam bejt. Kartka taky nechám. Zubatce nechám proletět a sakra, tady bude zase něco novýho. Uá, jak se bojí, jak kouká. Co je? Já jsem tam nic neviděl, co tam bylo. Proč mě to zabilo? Ne, tak člověk se raduje z toho, jak má vyjevený ksicht. Jsem měl určitě skákat, nebo se schejbnout, nebo něco. No zase od začátku a ani nevím, co tam mám dělat. No. Dobrý, tak mě klidně zapte, já nejsem nějak, já jsem někde jinde, ne? Ne, nejsem, jsem na začátku. Tak teď už nejsem, no. Dobrý. Takhle ještě můžu se ovládat, můžu lítat kam chci, než spadnu do propadliště dějin. A už jsem v propadlišti dějin, tak. Se nikam nezapisu, proč tam mám teda to skóre? No, takže já myslím, že by to stačilo pro tuhle tu hru. Když jsem si tam sám vymyslel nějaký cíl, jako sebrat těch 100 budíků, tak mě to i začalo bavit. Ale jinak to žádný smysl nemá. Má to nádhernou grafiku, perfektní animaci. Tomu nejde říct nebo vytknout nic, to je super. Jenže zase to nemá hratelnost. Nemá to smysl ta hra. Ovládání je, řekněme, v pohodě. To je asi taky vymakaný dobře. Líbí se mi tam, že můžu zastavit na místě, když někam běžím, rozeběhnu se, rozjedu se a okamžitě potřebuji zastavit, tak můžu. Dám na druhou stranu a on okamžitě stojí. Stejně tak ve vzduchu taky. Takže a můžu, ve vzduchu, když vyskočím, můžu se pohybovat kam chci. Během skoku nebo pádu. Takže to je dobrý. Ovládání super, grafika super. Ale smysl té hry by byl taky super, jenže nemá smysl. Za prvý ta grafika je hrozně velká, takže ten hráč je velký, všechno ostatní je taky velký. Je to docela rychlý, když běžím, když se rozeběhnu. A nestíhám reagovat nebo nevidím daleko okolo sebe, takže jakmile se tam někdo objeví, tak i když mám to rychlé brždění, tak většinou do něj vběhnu a zabije mě. A to by ještě nebyl takový problém, ale problém je, že opravdu dál nevidím. Na tyhle ty nepřátelé si můžu dát třeba nějak pozor asi, i když je to těžký, ale pak nevidím nikam, nevidím, jestli je tam díra pode mnou, třeba jestli tam můžu spadnout nebo ne a podobně. To je hrozný omezení. Stejně tak mám tam, kromě toho skákání, což je moje jediná věc, co můžu dělat, tak něčemu je, tak tam mám ještě schejbání, což nevím, jestli mi někdy k něčemu bude. Ale nic to nedělá, jenom se schejbnu. Jako, když na mě letí ten pták, možná by mi to pomohlo. Někdy, že se můžu schejbnout. A kdyby se aspoň, když se schejbnu, aby se ten obraz posunul dolů, abych viděl pod sebe trošku, to některé hry dělají, tady to není. No, takže to je takový k ničemu to schejbávání. A jinak nemám žádný útok, nebo jsem nepřišel na to, že ostatní tlačítka nic nedělají. Ani žádný demo mi to tady nepustí, aby k tomu mohl komentovat, tak ho pustím sám. No a že to nemá smysl, tím myslím to, že tam jsou 4 levely v jednom světě. A ty vypadají stejně. Samozřejmě mají tam jinak ty cestičky, ale všechno je tam stejný. Vůbec se to ničím neliší, ani nerozpoznám jeden od druhého pomalu. Jenomže někde za druhou dírou skákají dva klokani, ne, jak se to jmenuje, ten králík, dva králíci. No tak to si musím zapamatovat, že je tam díra, pak nic, pak díra a pak dva králíci. Když tam vlítnu, tak mě to zabije. Musím je rozsynchronizovat, což teda myslím, že s tímhle teda oni nepočítali, že půjde. Nebo že by to měl hráč dělat. A když to neudělám, tak oni, jak se tam rychle střídají, tak
se prakticky nedá. Já jsem myslel, že se za to nedostanu ani za tenhle úsek. Pak jsem zjistil, že je můžu rozsynchronizovat, takže oba skáčou spolu a mám tam víc času. Tak pak to jakž tak jde. No a nahrává k tomu, že to nejde, to, že já nemám žádnou chvilkovou nesmrtelnost po tom, co mě zranějí. Oni mě zranějí a já jsem hned zranitelný znova, takže než se z toho zpamatuju, tak klidně ten samý člověk nebo nepřítel, nebo co to je, ke mně může dojít a zranit mě znova a tím, jak mě zraní, tak mě vždycky odkopne dál a může mě schodit do díry. A tím, jak jsou všichni velký, tak se mi špatně skáče na hlavu. Že bych se tomu nějak vyhnul. Když to, kdybych byl neviditelný chvíli nebo nesmrtelný, tak jim třeba projdu na druhou stranu do bezpečí, anebo skočím skrz něj a dopadnu mu na hlavu a zabiju ho. Ale když jsem zranitelný, tak to nejde. Líbí se mi tady to oživování těch rostlin nebo rozsvěcování těch lamp. To je pěkný. Je to stejně jenom kvůli bodům, ale taky je dobrý, že potom, když jsem, nevím, jestli se to normálně dá využít, ale když jsem chtěl sbírat hodně těch budíků nebo hodin, tak jsem potom díky tomu viděl, kde už jsem byl a kde jsem ještě nebyl. No a jinak je to jenom kvůli bodům. Životnost tam jde sebrat taky občas, málo kdy. A většinou je těžká, těžko se získává. A často je jenom na místě, kam se dá jít jenom jednou a pak už ne, když se vám to nepovede. Protože ty košíky, což je vlastně druhá věc proti těm hodinám, co v tom levelu je, tak to je tam jenom kvůli bodům, nebo abych potom někam vyskákal, jenže ono to hrozně rychle pode mnou zmizí. A když se mi to poprvé nepovede tam vyskákat, tak už mám potom smůlu a už se tam nedostanu. No. Tohle je právě ta naštvávací věc, že on do mě zobne, odhodí mě a schodí mě do díry. A jako to bych ještě chápal, jo? To je takový, je to otravný, ale dobře. No, ale že tam čtyři levely hrajou vlastně to samý, nedá se to pořádně rozlišit nijak. Tak jak je to velký, tak vlastně ten design se těžko zapamatuje, protože já tady vidím jenom kousek kopce. Pak tady vidím rovinu a půl mostu. A to vidím všude furt, protože dál nevidím. Kdyby to bylo menší, tak bych viděl dál třeba, že ty dva mosty jsou za sebou, takže to vypadá jinak než tamhle, kde je ten samý most, ale je tam jenom sám a podobně. Ne, tak tady vidím prostě vždycky jenom kus té grafiky a proto to vypadá všude stejný. Takže hraju čtyři úplně stejný levely a potom se dostanu do dalšího, kde hraju zase další, předpokládám čtyři úplně stejný levely, ale z jiného prostředí. No a teďka, když jsem se dostal co nejdál, nasednu tam do nějakého vozejku, což je nová věc. Rozjede mě to. A najednou mě něco zabije, nestih jsem ani postřehnout co. Většinou v takových pasážích bývá, že tam, když tam nejsou nepřátelé, tak tam je nějaká, nevím, kláda, já se musím skrčit. Jenže já jsem byl v tom vozejku tak zamáčknutý, že jsem myslel, že se asi skrčovat nebudu. Možná jsem mohl skákat s celým tím vozejkem a přeskočit nějaký klády nebo něco. Jenže ono ne, ono prostě mě to sejme, ani nevidím, co mě zabilo. Zabije mi to celý život, pak jdi znova. A zjišťuj si, co tě vlastně zabilo a jak se tomu máš vyhnout. A když se ti to nepovede, já jsem tam teda ani nedošel, tak můžeš hrát zase znova úplně od začátku. Opravdu zábava. No, takže tohle skóre, tady mi dostávám skóre za to, že sbírám věci, skáču na ty košíky, které tam jsou dost často jenom kvůli tomu skóre. Takže žádná speciální nápaditost tam není. Pak se mi tady na konci levelu vždycky přičte další skóre na to, kolik jsem tamhle oživil těch kytek, kolik jsem sebral všeho, těch časů a těch bodů z těch košíků. Takže tady sbírám skóre, pak úplně umřu a není tam ani závěrečný podpis a nějaká tabulka. To skóre mám jenom tady, abych ho viděl a jinak je tam úplně k ničemu. No a potom jsem ještě našel tu postel. To byl takový záchvěv originality nebo něčeho nového v tom levelu. Najdu postel, něco se tam bude dít. Já už jsem si myslel, že si to tam uložím a pro příště, až úplně umřu a začnu hru, jak si budu moct vybrat, že půjdu z té postele.
jsem si říkal, paráda, tak aspoň bych měl motivaci tu hru dohrát, že budu chodit ne pořád úplně od začátku a hrát ty samé 4 levely pořád okola. Ale půjdu už od někať a mám třeba šanci takhle pokračovat dál, i když to není moc dobrá hra, tak třeba bych to i mohl dohrát a snažit se. Tak to by byla ještě motivace to hrát a snažit se o to. Ale on to byl nějaký bonusový level, který byl samozřejmě hrozně zlej. Tam skočím na plošinku, ta pode mnou hned propadne, spadnu do díry a jsem zesnu venku. A ten trval, předpokládám, tak dlouho, dokud bych měl ten čas, na to jsem ho sbíral. Takže čím víc času seberu, tím víc potom můžu v tom snu jít a nazbírat víc bodů. Zase jenom body k ničemu. No, jenže... Kdyby to bylo aspoň to ukládání té pozice, tak by to bylo dobrý, ale není. Bohužel je to jenom nějaký trapný bonus level. Těžký. No, takže to je asi všechno. To škoda, protože je to hezky animovaný. A teď jsem ještě zjistil zajímavou věc, že já, když se k němu postavím zády, tak on mě odstrčí, ale směrem mým směrem dozadu. Což je docela důležitá věc. A u těch zajíců nebo králíků, nebo co to je, by to možná mělo smysl, jak jsem myslel, že u nich skončím. Že bych tam skočil a hned jak bych dopadl, jenže tam bylo strašně malý místo na manévrování, zastavit, otočit se, nespadnout do díry, ale tak kdybych se otočil v obráceně, tak on by mě zranil, ale neschodil by mě do díry, protože by mě zranil dozad a já bych skočil vlastně předně. Takže tohle by se taky někde dalo využít, ale už je to překombinovaná věc, která se takhle vůbec nemá používat a vývojáři to takhle určitě nemysleli, protože nemůžu počítat někde s tím, že přežiju nějaký těžký úsek díky tomu, že se otočím zády a zraní mě dozad. No, to je úplně nesmysl. Ale využít by se to dalo někde. No, to je asi všechno. Takže zase to budu hodnotit jako průměr tentokrát. No, průměr. No. Ale bohužel teda nevím, jestli tady jsem nenašel nějaký tlačítko na to ovládání, kde mám raketomet a všechno by šlo úplně z nás. Což by se stejně nestalo. Tak vůbec nechápu, jakým způsobem bych tu hru měl dohrát. Bych musel hrozně opatrně, jako ono by to šlo, kdyby tam byly aspoň kódy mezi těma levelama, abych mohl navazovat a snažit se dál. Ale když mě to vždycky zabije, někde umřu i v novém levelu, kdy bude něco nového, stejně jako ten vozejk tam byl novej. A nevím, jak na to. Jsem si bláhově myslel, že bude chvíli jako předěl, že jenom přejdu tím vozejkem někam, nebudu muset nic dělat. To bude takový zpestření, no. Samozřejmě to bylo smrtelný. Tak pak by to ještě šlo od těch levelů. Že bych pokračoval dál a nedělal nudně znova zase to těžký, co už jsem udělal několikrát. To těžký a stejný, čtyřikrát stejný. A když to tam nemá, no tak to takhle párkrát si zahraju a pak si řeknu, ježišmarja, to mám zase hrát ty 4 stejné levely na začátku. A potom zase další 4 stejný, který už jsem hrál, abych se dostal do třetího světa, který chci teprve dokončit. No tak bych zahodil takovouhle hru. Může být hezká akce. Takže, já nevím, zase mi to komplikuje to hodnocení, protože super hra to rozhodně není. Vypadá super, to jo. A přemýšlet u tohohle, jestli je to odpad. Je tohle to odpad? Jak může být hezká hra odpad? Opravdu nevím, asi se nad tím budu muset víc zamyslet. Protože jako když je hra ošklivá, nedá se pořádně hrát. A je to odpad. Tak je to jasný. A když je hra hezká, třeba kdyby měla jenom jeden level, ne svět, ale jenom jeden level, tak by byla průměr. No ale když je to tenhle jeden level dobrý, ale pak už je to všechno furt dokola a ještě horší, tak teda opravdu nevím, no. To je zapeklitá věc. Musím se nad tím ještě zamyslet. No. Jako odpad bych tomu dát nechtěl, ale kdybych takovouhle hru měl doma, i jako dítě třeba, tak si to párkrát zahraju a pak si to zahodím z okna a už to nechci nikdy vidět. Tam není motivace, to člověka akorát naštve. Dobře, jak si řeknu, vydržím ještě ty 4 levely ze začátku, když si v tomhle případě chci dohrát druhý svět. Vydržím je, dobře, umřu třeba jednou nebo vůbec, už bych se to naučil. Ono se to dá třeba naučit
ale je to otravný, já se to nechci. Tam je vidět třeba ten mrak, který tam přijede a má mě vyvíst někam do nějaký skrytý lokace. Tak i to je udělaný tak zlé, že taková blbost nic mě nikde neohrožuje. Prostě potřebuji jenom naskočit na mrak, vyjet nahoru, tam vystoupit a něco sebrat. To je celý. A ten mrak naschvál přijede tak rychle a rychle ucukne, abych se na něj musel strefovat třikrát a naštvalo mě to. Proč? To je úplně zbytečný. Proč nepřijede normálně v klidu, nepočkáš na něj nalezu, nedá mi dost místa, nemusím skákat nikam daleko. Proč? Proč je to takhle zlý? Zbytečně. Otravný. Tam pak naskakuju zbytečně, musím se na to pekelně soustředit, na takovou blbost, že naskočím na nějaký mrak, na který bych mohl nalíst úplně v klidu. Nevím. Takže to byl medvěd Yogi Bear a já jdu vylosovat hru, kterou budu hrát příště, respektive nejdřív platformu. Zapnu si tady losování, posunu si kameru, abych vyjel z obrazu. Vymažu Béra. Tak a platformy si vemu. Nakonfiguru losovadlo a příště budu hrát z platformy, která se jmenuje PSX, takže PlayStation 1. Není to ten záchod novej, malej, ošklivej. Je to ten poctivej, starý PlayStation hranatej. No a z toho doufám, že to nebude zase nějaká hypnotizující hra, ze který mi bude blbě. Což asi bude, tam je hodně 3D her, takže nevím, nevím teda, jak to dopadne. Konfigurujeme a bude to hra, která se jmenuje MechWarrior 2, 31. století Combat Arcade Combat Edition. Zajímavý. MechWarrior, to se zase čte nějaký jinak, sakra. Myslím, že jsem hrál trojku na PCčku kdysi a to bylo super. Tohle je dvojka, takže to bude asi o něco horší. Ovládání na PlayStationu? Bude to teda 3D střílečka zřejmě. Arkádová verze. Takže to bude něco, nějaký osekaný, ta hratelnost, tak, aby to nebyla dlouhá hra asi. No uvidíme teda. Jsem na to zvědavý a vylosuju dva další náhradníky, kdyby to nešlo. Cool Borders 4. To je jízda na skate, na snowboardu. Já jsem hrál, myslím, trojku, ale jenom demo a furt dokola. Nejdřív jsme nahráli vždycky třeba tak 2000 bodů, 5000. A furt, jak jsme to demo, tu jednu trať zkoušeli dokola a dokola, zlepšovali se, dělali triky. Nejdřív jsme si vůbec nevěděli, že tam nějaký jdou. Tak potom už to bylo 200 000 bodů a podobně. Takže to bylo super. A tohle je čtyřka, tak to bude ještě víc super. A poslední náhradník... Sezame Street Sports. Sezame, otevři se. Tak to teda nevím, ale to slovo sports, pouliční sport, to mě děsí. Naštěstí na to nedojde a budeme hrát MechWarriora. Takže já se těším. Doufám, že to bude dobrá hra, že se to bude dobře ovládat. Protože kosit nějaký mechy, nemyslím v lese, kosou, myslím jako raketama, roboty, to by mohlo být dobrý, když tam bude pořádný množství výbuchů. Takže příště si dáme mechy.